prosím, uklidněte se. Doufám, že jste demokratičtí a necháte zaznít také jiné názory. A necháte položit otázky. Vážení diváci, je tady kotel, pořad, kdy se ke slovu konečně dostáváte vy. Vy, kteří se nebojíte položit otázku veřejně, kteří se nestydíte za svůj názor, vy, kteří nekritizujete jen někde za rohem, ale kteří řeknete tu svou kritiku přímo do očí. A já vám k tomu gratuluji. Dobrý večer. My všichni z kotle zdravíme i vás. A jsem ráda, že jste zase s námi tady v kotli. Přeji vám hezký večer. Politik, který za malinkatou chvíli sem k nám do kotle spadne, tak s ním ta komunikace je velmi komplikovaná. On totiž vlastně položit mu otázku, zeptat se ho na něco je velmi obtížné. On totiž nepořádá žádné tiskové konference, novinářům v parlamentu neodpovídá vlastně na žádné otázky, protože je neustále obklopen svými ochránci. Ale pozor, příležitost zeptat se ho na cokoliv máte dnes vy. A já se ptám, zeptáte se ho na všechno, co vás zajímá? Ano nebo ne? Řeknete mu to od plic? Řeknete to natvrdo? Pak jste správně kde? V kotli! Tak pozor. Ten, který za malou chvíli přijde, tak podle průzkumu veřejného mínění je nejméně prospěšným politikem pro naši zemi. Psychologové, a to je velmi zajímavé, psychologové, o něm říkají, že lidi spíše vnímá jako předměty. Jeho spolupracovníci zase tvrdí, že nesnese, aby o něm rozhodoval kdokoliv jiný. Je mu 47 let, je ženatý a denně někdy stihne i 6 mítinků. Dámy a pánové, předseda Sdružení pro republiku Republikánské strany Československa Miroslav Sládek. Pane předsedo, ve vašem volebním programu na toto volební období tak se psalo, že politika nesmí být prostředkem ke zbohatnutí. Jak mám tedy chápat to, že jaksi za období vašeho působení v politice byla postavena luxusní vila pro vaši paní manželku v Praze Horoměřicích a velmi luxusní vila, taková s věžičkou, cena je odhadována za více jak 10 milionů pro vaši velmi blízkou přítelkyni, paní poslankyni Lauru Reisiglovou, její 26 let. Takže mohl byste nám vysvětlit, kde tyto milionové nemovitosti se vzaly? Vážená paní Jilková, já jsem velmi rád, že tento pořad, jak jste ho zahájila, si plně zaslouží. Já jsem slyšel někde na náměstí, že se tomu snad říká stoka, nebo kanál, nebo něco takového. Jsem velmi rád. Jsem velmi rád, že tuto otázku jste nastolila jako první, abychom ji mohli vyřídit a už se mohli věnovat skutečně těm věcem, které zajímají občany, předvolebním otázkám, zdravotnictví, školství. Já bych vás tedy poprosila, pane předsedo, mohl byste odpovědět na tu otázku? Jistě odpovím. To, v čem se zvláště angažuje TV Nova, je lživá pomlouvačná kampaň, jejíž jediným cílem je pošpinit republikánskou stranu před volbami. Mohl byste mi odpovědět, volbách, kde se vzaly peníze volbách, na tyto milionové celá ta kampaň nemovitosti? Ano, odpovědí je, že to je lživá pomlouvačná. No promiňte, ale ty domy existují, vy jste v nich vydán. Vy jste v těch domech vydán, ty domy jsou napsány na vaši paní manželku, na vaši blízkou přítelkyni. A paní Jilková, vy snad bydlíte pod mostem v páté popelnici zleva. Ne, ale... Já si myslím, kde jste vy z poslaneckého platu vzal na nemovitosti v hodnotě několika desítek milionů. Sama jste řekla, že ty nemovitosti nejsou moje, takže já jsem na ně samozřejmě nikde nevzal a soukromé záležitosti jiných nebudeme tady řešit.
Tak já se vás ptám, vy věříte, panu předsedovi Sládkovi? Ano! Prosím. Pane doktore, umíte někdy odpovědět na přímou otázku přímou odpovědí? Já jsem se jí nedočkal. Děkuju. Já jsem přeci jasně odpověděl, že to, co tady předvedla paní Jilková už od počátku, jen a jen lež. No promiňte, ale jak je to lež, když tady existují na to důkazy, fotografie? Ona vykládala... Paní Jilková přeci od počátku vykládala, že republikáni nedělají tiskové konference, že se nebaví ano, s novináři. Pravda, to je pravda. My jsme dělali každý týden tiskovou konferenci. A nikdy se nikde v žádných sdělovacích prostředcích bohužel vám neobjevila musím říct, že nemluvíte pravdu, ani stále jste neodpověděl na tu otázku. Já jsem odpověděl, já žádnou nemovitost nevlastním a ostatních se nebudeme bavit. Na ty vaše domy, to jste si našetřil, nebo z úplatků vaší? Vážená paní, chtělo by to naslouchat tomu druhému, já jsem jasně řekl, že žádnou nemovitost nevlastním. No promiňte, a mohli a o soukromých byste tedy říct, kde vzali peníze? Se nebudeme, mohli byste nám nebudeme říci, bavit. Kde vzali peníze vaše paní manželka a paní Milenka? Mohli byste nám říct, kde vzali ty desetimilionové částky? Ano, dotaz. Prosím, tam je dotaz? Ne, vy nebudete, pane předsedo, říkat, kdo má dotaz. Tady, kdo má dotaz já. Takže, pane předsedo, mohl byste odpovědět, kde vaše paní manželka? Vážená paní redaktorko, já jsem zvyklý si svoje mítinky. Ano. Dirigovat sám, moderovat sám, já vás tady k ničemu prakticky nepotřebuji. Prosím, ale ne, žádný dotaz, pane předsedo. Tady nejste na vašem mítingu, tady jste v kotli. Takže já bych se vás chtěla zeptat, vy nejste schopen říct, kde vaše manželka a vaše blízká přítelkyně vzali několik desítek milionů na nemovitosti. Vážená paní redaktorka, samozřejmě lže, ale jinak, co se týká toho... Co se týká toho, dneska... Pane Sládek, nejsem váš příznivce a chci se vás na to zeptat. Při případné budování zdi v Ústí nad Labem v Matiční ulici zúčastnil byste se tam brigády na výstavě zdarma? Vážený pane, konečně nějaká skutečná reálná otázka, která zajímá občany. Víte, že ta zeď by měla být asi 4 metry dlouhá, já říkám 4 metry málo. Prosím, víte, já bych vás poprosila, držme se ještě vážení financování republikánů, protože to je pro vaše voliče jistě a nejen pro ně velmi zajímavá informace. Víte, ono se o vaší straně říká, že je to taková sekta, tak teď se říká, že vlastně vy a pan Vik jste si z toho vytvořili takovou velmi výnosnou živnost. Dále to je také zajímavé, že ve vašem poslaneckém klubu jsou skoro samí vaši příbuzní. Víte, ale to by mě zajímalo, proč tam není vaše paní manželka, tu nějak, ta tam jediná chybí, tu nějak politika nelákala? No tak co se týká financování republikánské strany, já si myslím, že nejlepším důkazem toho, jak dobře je financována republikánská strana a jak dobře hospodaří, je právě to, že při letošní volební kampani si jako jediná mohla dovolit billboardy. Je to drahé, ale my hospodaříme tak dobře, že jsme si to mohli dovolit. Tak já bych poprosila k financování, kdo má. Kdo má k financování dotaz? Tady já, prosím. Já nepotřebuji... Jako třeba pan Klaus, aby mě vypomáhala paní Lucie Bílá. Já mám dotaz, kdy začnete plnit své slovo. Před dvouma letama jste v Olomouci slíbili, předávám vám to znova, protože vaši tajemníci řekli, že jste se mnou v životě nemluvil. Možná to byl váš dvojník.
nevím, ale chtěl bych prostě říct, kdy začnete plnit své povinnosti a pomáhat postiženým a sliby. Sliboval jste mi, předával jste mi, vizitku jste neměli, já jsem vám vizitku dal, vy jste řekl, že mě dají na sekret. A co vám konkrétně pan Sládek slíbil? Že nám pomůže pozhánět sponzory formou reklamy. Sliboval to a že se máme postiženým. Ano, a potom ještě jsem chtěl říct, co dělali v době povodní. Ostatní pomáhali komunisti, lidovci, ODS. Republikáni vůbec ne. Vážení, za prvé, co se týká toho, že bych někomu sliboval nějaké sponzory, víte, že ani republikánská strana žádné nemá, těžko bych nějaké sehnal. No ale proč jste to tedy sliboval? Zde máme svědectví, že jste to slíbil. Republikánská strana pomáhá dětským domovům, domovům důchodců, nemocnicím i zdravotně postiženým. Víte, že my pravidelně děláme třeba mikulášskou na dílku. Víte, že třeba možná, že třeba víte, že já sám jsem jmenoval 50 000 korun na konto Nikolka. A co se týká ta druhá tak otázka, prosím, to bylo tam je co? Další dotaz. Prosím. Povodně, jak jste pomáhal při povodní? Co se dělo v době povodní, tak vážení, já nechci moc chválit republikánské poslance, ale faktem je, že v parlamentu bylo založeno konto na pomoc oblastem postiženým povodněmi a hádejte, kteří poslanci na to konto přispěli. Jenom republikáni. Další dotaz. Takže, jak je vidět, tento pořád moc velkou úroveň nemá, ale otočme list k událostem, které se staly nedávno. Řádění anarchistů a jiných kriminálních živlů po Praze. Co s tím? A vy asi budete od pana Sládka, že? Já bych jen... Děkuji tady za tu otázku. To, co se odehrávalo v sobotu, je jasným důsledkem vládní politiky. Protože pro anarchisty má vláda vždycky dobré slovo, vždycky má pro něj dostatek drog, aby mohli pozbudit tu svoji bojovou morálku. Pane předsedo, víte, pojďme se zahledět spíše do vašich řád, prosím. Já bych byla velice ráda. Pojďme se vrátit znova k tomu financování. A bohužel, pane předsedo, bych se vrátila k tomu financování, bohužel, tak jak to vypadá, jak si tak, vyplynulo, jak pane předsedo. Nechte mě, prosím vás, domluvit. Tak, jak to vypadalo v sobotu v ulici. Tak jak to vypadalo v sobotu v ulicích Prahy, tak by to mohlo pod touto vládnoucí garniturou vypadat za chvíli v celé republice. Tak, pane předsedo, vraťme se znova k financování strany. Pane předsedo, mě by zajímalo, co říkáte tomu těm informacím. Ne, já jenom, nejde o to, pane předsedo, nejde o to, abyste věděl, že se vás nikdo mě zajímá. Že vaši příznivci snad nechtějí, aby vám byly položeny otázky ohledně financování. Pane předsedo, co říkáte těm? Ne, to vůbec nemáte. Já mám svůj mikrofon. Pane předsedo, co říkáte těm záležitostem ohledně směnek, kdy vlastně kandidáti, kteří kandidovali za vaši stranu, museli povinně zaplatit směnku na 1 000 000 korun a přiznal to už i předseda karvinských republikánů. Mě hrozně mrzí, že jsem si právě dnes na schůzi v parlamentu zapomněl ručně psané místopřísežné prohlášení pana Nicejí, který prohlásil, že sdělovací prostředky hrubě překroutily jeho slova. On totiž chce, aby skutečně byla jasná pravidla. Jakmile poslanec opustí stranu, za kterou byl zvolen, automaticky ztratí poslanecký mandát. Ale já se vás ptám na ty směnky. On to potvrdil, pane předsedo. Pane předsedo, on to potvrdil, ty směnky. Žádné směnky se samozřejmě nepodepisovaly. Žádné směnky se nepodepisovaly. No tak promiňte, ale když to říká tolik svědků, ale asi na to neodpovíte. Prosím. Pane doktore, pan,
Dobrý večer, pane doktore. Dobrý večer. Vaše projevy jsou velice často vulgární, hrubé a sprosté, což jste nám předvedl i tady. Chtěl bych se vás zeptat, zda by nebylo možné, abyste používal adekvátní výrazy a choval se vzhledem k vašemu vzdělání, tož doktoru filozofie. Mám tedy dotaz. Získal jste tento doktorát řádným pilným studiem? Nejprve, ať sami diváci doma u televizních obrazovek posoudí, zda jsem někdy použil alespoň nespisovný výraz, natož vulgární. Děkuji. A co se týká mého studia, vystudoval jsem filozofickou fakultu, obor vědecko-technické informace a knihovnictví. Rigorózní práci jsem dělal na téma integrace automatizovaných informačních systémů a automatizovaných systémů řízení. Aby někdo neřekl, že jsem dělal rigorózní práci na téma Che Guevara a národně osobozenecký boj v Latinské Americe. Chcete dodat něco? A pokud by někomu vadilo to, že jsem studoval před listopadem, tak až půjde někdo z vás k lékaři, tak ať se ho také zeptá, kdy studoval. Jestliže to bylo před listopadem, tak ať si skočí k někomu jinému, jestli takového najde. Pane Sádek, když dovolíte, já bych načal teďko téma trochu z jiného soudku. Mám na mysli vaše rasistické výroky, které pronášíte na svých mítincích nebo v parlamentu. Konkrétně třeba ty o té trestné odpovědnosti mladých romských dětí, které omluváte samozřejmě tím, že pouze citujete názory občanů. Dobrá, tady nabídnu vám jeden názor a není jen můj. Jste rasista a ideologie vaší strany není nic jiného než pokleslou fašistickou ideologií. Chci vědět, kdy a kde budete citovat tento názor, který je názor, jak vidíte, poměrně velké skupiny občanů. Citujete jenom názory občanů, citujte tudíž tento názor občanů na některém ze své mítingů nebo v parlamentu. Kdy a kde? Otázka zní, kdy a kde? No to ještě opakovat, protože vy někdy nedoslýcháte. Je možná, že nedoslýchám, proto si nejspíš budu muset do každého ucha dát 10 kroužků. Prosím, odpovídejte mi na můj dotaz. Abych lépe slyšel. Odpovídejte na můj dotaz. Ptal jsem se, kdy budete citovat názor, že jste fašistickou stranou. My nejsme ani rasistickou, ani fašistickou organizací. A samozřejmě váš názor klidně budu citovat třeba zítra. Zítra v parlamentu, všem upozorňuji vás na to, že kdyby neseděli republikáni v parlamentu, tak tam není ani noha. A jinak, pane předsedo, neodpověděl jste na otázku. Vy například říkáte, že nejste rasistickou a nacistickou stranou, ale jak si na vašem sjezdu byl zástupce Le Penovy Národní fronty a jak jsou známy názory pana Le Pena, tak ten říká, že neexistuje rovnost mezi rasami. Když tam máte takovéto představitele, tak pravděpodobně se z jejich názory stotožňujete. Byli tam i zástupci dalších politických stran. Ale byli stran. Tam i tito zástupci. My zveme samozřejmě zástupce všech politických stran. Pozvali jsme na náš sjezd i stranu republikánskou z USA. Pozvali jsme samozřejmě i třeba Sdružení pro republiku našeho jmenovce z Francie. A to ještě neznamená, že bychom se s některými názory museli stotožnit. Jinak pro toho pána, protože mně se zdá, že jako jsou mu sympatičtí ti, co užívají drogy, tak konstatují, jsme pro přísný zákaz jakýchkoliv drog. Pane předsedo, to je demagogie, já prosím další dotaz. Prosím. Pane předsedo. Já vás prosím, nechte položit dál dotaz. O tom, kdo tady užívá vulgární pane předsedo, jak prosím, nechte položit dotaz. Pane předsedo, rád bych se zeptal, jinak tady vystupuje tady jako komik. Jo, to je prostě jasno z vašeho vystoupení. Ale měl bych prostě takový dotaz, co byste nám řekl a televizním divákům taky k té akci v Terezíně, rozkopání věnců a tak dále, té pětní akci. Kdybyste to mohl nějak, ale opravdu, aby se to řekl
To nebyl, odpověď na otázku. To nebyl žádný pietní akt, to bylo hanobení památky našich obětí druhé světové války. To bylo z vaší strany, protože, pane předsedo. Protože to byla ne delegace těch, kteří tam trpěli, ale delegace německá a Německo do dneška nemá vyrovnáno. Pane předsedo, ale promiňte, jak si vaši poslanci nebo vaši členové strany za to byli i souzeni, to, jak si vy jste se dopustili toho hanobení. O tom, za co je kdo v naší zemi souzen, o tom bychom tady mohli dlouze diskutovat, protože tady to s demokracií, se svobodou nemá nic společného a je souzen každý, který je souzen v naší zemi, každý, kdo říká nahlas pravdu. Přišlo vám to v pořádku, otázka zněla, přišlo vám to tedy v pořádku, co jste předvedli. Jsem se vás na něco ptala, tak prosím, odpovězte. Víte, já nejsem u každé akce a za každou akci samozřejmě ale také ale o téhle jste nemohu, určitě dost toho věděl. Nemohu ručit. Někdy se to trochu přežene, ale na druhou stranu je nutné, aby v našem národě byl alespoň někdo, kdo se jasně a hrdě postaví za naše národní zájmy. Zajímavé. Pane Sládek, skutečně by mě zajímalo, co vy a vaše neofašistická strana můžete občanům nabídnout, kromě šovinismu, nacionalismu, antisemitismu, rasové nesnášenlivosti, prznění demokracie, pošlapávání základních lidských práv a znovu otevření Terezína. Mě hrozně mrzí tady ty nálepky, které evidentně směřují od nějakých anarchistických svetovaných klak. Pane předsedo, nehodnoťte dotazy, odpověďte, co můžete nabídnout. Co já mohu nabídnout, nebo co mohou nabídnout republikáni, je to, že vyvedeme naši zem z té krize, do které ji dostala současná vládnoucí republika. Vy a vaši nos. Buďte demokratičtí a nechte pokládat dotazy, protože kvůli ním, tady je pan předseda. Prosím o reakci, prosím. Vy a vaši noslidi, tamhle vaše Sládek Jugend, můžete naší zemi nabídnout jedině pokleslou fašistickou ideologii. Tak. Prosím. Pane Sládku, já bych se vás chtěla zeptat tohle. Vy jste se několikrát veřejně přihlásil ke křesťanství. Tak jsem se chtěla zeptat, jak se slučuje křesťanská idea o lásce k bližnímu a naprosté rovnosti mezi lidmi s tím, co vy ve své politice děláte, že vy naopak se snažíte rozněcovat nepřátelství, nenávist, jak rasovou, tak národnostní. Jak se to slučuje tedy, jste-li opravdu křesťan? Ano, já se. Ano, já se hlásím ke křesťanství, sám jsem římský katolík, teď 30. května. Promiňte, ale otázka zněla, jak si to rozněcování vášně a nepřátelství slučuje s vaší vírou. 30. května jsem pozván na slavnostní svěcení již druhého zvonu. No to je hezké, ale na to jste nebyl tam, pane předsedo. Nechali odlít. Je to tentokrát v obci Josefov u opět Chomutova. Opět na to jste nebyl tam, pane předsedo. Já nemohu. Prosím, odpovězte. Jen co zmlkne to obecenstvo, tak odpovím velmi rád. My žádnou nenávist, ani národnostní, ani rasovou, nepodněcujeme, proto nemám na co odpovědět. Pane Sládek. Prosím, ptejte se. Pane Sládek. Tady. Pane Sládek, kdy dá Havel milost anarchistům, který byl začený? Já si myslím, že Já si myslím, že ta milost prezidenta je mnohdy zneužívána k politickým cílům a mě hrozně mrzí, ne kvůli mně ta milost třeba sobotní
těm dvou cikánům, ne kvůli mě osobním, protože konec konců já si mohu tady postěžovat. Pane předsedo. Ale mě hrozně mrzí to, že taková milost pro ty dva útočníky z řad cikánů podnítí ještě dále agresivitu cikánů a potom se oběti budou stávat prostí. Občané, kteří si nemají kde postěžovat. Pane předsedo, když se zde nevyjadřujete příliš nadšeně o amnestii pana prezidenta, já bych se zeptala, proč vaši ostatně vy s volbou pana prezidenta Havla jste ani nesouhlasili a podobně. Proč, jaksi, kdybyste byli hrdí, proč jste přijali amnestii od pana prezidenta Havla právě ti, kteří se zúčastnili toho pětního aktu a kopali do věnců na Národním hřbitově v Terezíně. Kdybyste byli hrdí, tak a neuznáváte volbu prezidenta, tak byste tu amnestii neměli přijmout. Víte co, my jsme tady neměli... My jsme tady neměli moc na výběr, protože když ji přijmeme, tak se řekne, že to je špatně. Kdybychom ji nepřijali, tak se řekne, že to je taky špatně a že jenom zdržujeme soudy. Ale to já myslím, že je jenom výmluva, pane předsedo. Protože těm lidem se už nemůže stejně nic stát, že by jenom jako paní Chadimová vlastně zatěžovali soudy, které neřeší případy několikanásobných vrahů a tak dále. Takže my jsme zvolili tu cestu menšího zla, abychom nezatěžovali soudy. Tak, prosím. Prosím. Pane doktore, já jsem rád, že jsem se na vašem mítinku dostal ke slovu, protože tady... To není můj mítink, to je pořád hotel. Vaši příznivci mi řekli, že mikrofon těžko dostanu, naštěstí ještě dole byl jeden, takže by mě zajímala... Já vám půjčím klidně svůj. Ne, prosím, zde už mikrofon je, prosím, ptejte se. Padlo tady téma trestní odpovědnosti. Včera jsem otevřel noviny, bylo tam Republikáni pro trest smrti. Když se na tom zamyslím, tak si řeknu, trest smrti, kolik jich bude za rok? 10, 20, víc asi ne. Co myslíte, že to vyřeší? Nebo je to jenom takové laciné gesto Republikánů, aby nalákali davy na svůj volební program? Vážení, nejlépe o odstrašující hodnotě trestu smrti svědčí snad to, že právě ve Spojených státech amerických jako vzoru demokracie a svobody už v 38 státech byl znovu tento nejvyšší trest zaveden. A kdybyste si přečetl náš návrh zákona, tak byste věděl, že se netýká samozřejmě nezletilých, netýká se žen, týká se pouze velmi těžkých kriminálních zločinů, několikanásobné vraždy a vraždy dětí. Já nevím, proč bychom my z našich daní měli vraždy dětí. Ale otázka zněla, myslíte si, že nemůžete snížit kriminalitu? Ano, má to trochu. V tom případě myslíte, že se to bude týkat? I kdyby to byl jeden případ, dva případy ročně, každopádně by to naše zemi prospělo. Tak prosím, další dotaz. Pane předsedo, já nabývám dojmu, že vy jste strana andělů. A jenom jsem se chtěla vrátit k tomu, že jste říkal, že nepoužíváte žádné vulgárnosti. Proč například k tomu, abyste získal volební preference, urážíte pana prezidenta? Co se týká toho, že zvláště v TV Nova vykládali cikáni, že prý jsem urážel Václava Havla a jeho manželku. Vážení, vy věříte cikánu, když ve slovníku spisovného... Pane předsedo, na to otázka nezněla, prosím, odpovězte na otázku. Ve slovníku spisovné češtiny jasně řečenil, že jako cikán, já vám mohu jasně říci, že jsem nikdy Václava Havla neurážel. Prosím. Pane předsedo, já vás poslouchám a nevím, kam vás zařadit, popravdě řečeno. Dovolil bych si vám uvést několik kategorií a žádám vás, kdybyste sám sebe označil, kam patříte. Vy jste naznačil, že jste věřící, nebo jste filantrop, nebo jste demokrat, to snad ne, nebo jste pravičák, a nebo jste snad rasista. Vážení, na tak zvláštní otázku,
by si ten pán měl odpovědět sám. Pane republikáni předsedo, jsou nejlepší demokratická strana v naší zemi. Pane předsedo, vy tady nejste od toho, abyste hodnotil otázky tazatelů. Já bych vás poprosila, zdali můžete odpovědět, kam vy sám se řadíte. Ano, řadím sebe i republikány k nejlepším lidem naší země. Ale tak otázka nezměla, pane předsedo. No, já jenom, když říkáte, že je řadíte k nejlepším lidem, já bych se zase vrátila k tomu financování. Ono prý ve vaší straně skutečně dochází jaksi i k okrádání poslanců, kteří musí odevzdat 2/3 svého platu na chod vaší strany. Asistenti poslanců musí odvádět své platy na chod vaší strany. A nyní pozor, ze státního příspěvku, který jde do vaší strany, tak vy asi platíte ty domy, ale také je úvaha, že si za to kupujete automobily. Například pan Vik má údajně Volvo, vaše nevlastní dcera jezdí v Chevroletu a v roce 92 byl převeden bílý Cadillac, velmi drahé auto, na vaši blízkou přítelkyni, paní poslankyni Lauru Reisiglovou. Mohl byste tedy k tomu financování znova? Paní Jilková, vy jste snad posedlá? Ano. Ďáble? Já jsem, ano. Já bych v té vaší první poznámce 2/3 platu, vy si dovedete představit, že by dneska nějaký poslanec odevzdal 2/3 platu? No, pane předsedo, ono se říká, že ti vaši poslanci jaksi se vás bojí a vládne tam u vás fyzické násilí a oni to raději odvádějí ty platy. Mohl byste, já jsem totiž skutečně pro dnešní večer posedla financování paní, vaší strany. Paní Jilková, neboť si myslím, že je velmi zásadní. Paní Jilková, mohl byste tedy podívejte, na to konečně podívejte odpovědět. Podívejte se na mě. Vždyť já na to vypadám, že se mě každý bojí, ne? Podívejte se na mě. Takže vy se nechcete vyjadřovat k financování vaší strany. Ale já už jsem se k tomu vyjádřil zcela jednoznačně. Republikánská strana je nejlépe hospodařící politickou stranou, protože jako jediná si mohla dovolit tak drahou volební kampaň. Chtěla trochu zvolnit téma. Chtěla bych se zeptat... Prosím, neslyšeli jsme, můžete zopakovat. Chtěla bych se zeptat na vaši teorii ohledně odchodu do důchodu. Slyšela jsem, že chcete snížit hranici odchodu do důchodu věkovou. A moment, nechte mě domluvit. A ještě, že za každé dítě minus jeden rok. A že mi to připadá trochu absurdní teorie, protože všichni dobře víme, že cikány rád nemáte. Takže vlastně jim dáváte, hrajete do noty, protože se budou snažit mít čím více dětí. Takže o 10 let třeba půjdou dřív do důchodu, podle vás. Já si myslím, že skutečně, jak tady zaznělo z publika, málo který cikán někdy pracoval, tak jak může jít do důchodu. Pane předsedo, těchto urážek se prosím v kotli nedopouštějte, ano. A odpověste na otázku. Ano, odpovídám na otázku. Chceme vrátit věkovou hranici pro odchod do důchodu na původní mez, muži 60, ženy 57 minus jeden rok za jedno dítě, tak jako to bylo v minulosti. Já si myslím, že to mělo něco. A prosím. Listopad, prosinec se stala vražda Sudánce Hasana a já bych chtěl, abyste se k této vraždě vyjádřil. A zároveň čekám odpověď na otázku řešení takzvaného hnutí skinheads. Jak se na to koukáte? Tak nejprve k té první otázce. Mně je samozřejmě líto a líto každého násilného činu a zvláště tehdy, když to skončí smrti člověka. My s tím nesouhlasíme, ovšem já jsem nechtěl vytloukat z té smrti toho nebohého studenta politický kapitál tím, že bych se předváděl před vysokou školou ekonomickou a tak dále. A já bych zvláště rád tady, protože předpokládám, že se dneska asi dívá hodně diváků na televizi, tak bych chtěl vyzvat všechnu mládež, zvláště nezletilé, aby se nikdy do takovýchto akcí nezapojovali,
protože si tím zbytečně kazí život. Vážení, k té otázce ohledně skinu. Co se týká skinheads, vážení, nejsem ani jejich vrchním velitelem, ani pro ně nepořádám letní výcvikové tábory, ale faktem je, že mi toto hnutí přiškly zvláště sdělovací prostředky, pane, aby mě trochu pane předsedo, očernili ale například předseda oblastního sdružení republikánů v Moravské Třebové tak přiznal, je pravda, že skyni a republikáni spolupracují. Mnoho skynů je taky členy republikánské strany, roznáší například volební letáky, podílejí se i na vaší ochraně. Já si myslím, že pokud někdo z mládeže, a já bych to nekastoval podle délky vlasů, pokud někdo z mládeže přiloží ruku k dílu, pomůže roznést leták, je to pořád lepší, než aby fetoval a potom mlátil lidi na Václavu. Pane Sládku, chtěl bych se vás zeptat, zákon tady všichni uznáváme, můžete nám říct, přímo odpovědět na otázku, proč jste se schovával na parlamentní půdě, vaši kolegové vás tam zapírali, policie si tam pro vás musela dojít? Děkuji. Ale přímo odpověď! Přímo odpověď, prosím. Vážený pane, vy vůbec nevíte, nejspíš jak se jmenují, takže zítra nebudete vidět, jestli tady byl Zeman nebo Klaus. Já jsem se nikde neschovával. Pane předsedo, já vám teda řeknu otázku jinak. Já vám ji trochu přeci. Já jsem se nikde neschovával. Možná zde bylo na mysli. Já vás prosím o klid, vážení. Vy jedním z vašich sloganů ve vašem volebním programu tak je, že jaksi zločinci se nesmějí vysmívat zákonům, pane předsedo. Ovšem vy jaksi se nedostavujete k soudu a nyní se dostávám k tomu dotazu. Vy jste schovávali na parlamentní půdě pana Votavu celostátně hledanou osobu a policii jste říkali, že tam není. To znamená, že jaksi vy se těm zákonům vysmíváte. Vy jste tady přeci v úvodu řekla, že to bude hlavně pořád, kde se budou ptát. Ano, ale vy jste té otázce nerozuměl, tak já vám vysvětlím. Co se týká, ten pán si to skutečně spletl. Ale já jsem vám to řekla, já se tady ptám, můžete odpovědět na mou otázku. Já odpovídám, víte, my bychom skutečně chtěli, aby zákony platily pro všechny stejně. Jestliže by se něčeho podobného, co ten zmíněný, byť omylem, pan Votava spáchal, řekněme, na Staroměstském náměstí, dopustil kdokoliv jiný z anarchistů a tak dále, tak se to přejde, že to bylo jenom takové poposkrkování. Promiňte, ale o tom ten dotaz není. Vy jste schovávali na parlamentní půdě celostátně hledanou osobu. Není možné někoho trestat jenom podle toho, že se třeba hlásí k republikánské straně. Ale víte, že tam to bylo neuvěřitelně tvrdé. Takže pomohu každému, vůči komu by se současný stát choval hrubě. Já vás prosím o poslední dotaz. Poslední dotaz. Tam. Pane Sládku. Všichni říkají, že jste fašista. Prosím, není slyšet. Poslední dotaz, prosím. Podle toho, že tady každý říká, že jste fašista, tak proč byste tady rozkopávali německý věnce? Co se týká, prosím vás, mnohých z těch, kteří tady pokládají dotazy, tak aby si diváci nemysleli, že to je zcela spontánní, je to dobře placené divadelko, pro ten komparz tady bere 400. Pane předsedo, musím vás opravit a musím říct, že nemáte v žádném případě pravdu. Kolik bere ten komparz? 400 bere. Tady není žádný komparz, protože kdokoliv z diváků, jak je vidět, vás, pane předsedo, jak je vidět, jsou zde i vaši příznivci. Vážení, kotel skončil a já se ptám, umíte ocenit soupeře? Přijdete do kotle zas? Řekli jste, co jste chtěli?